Tak dobrý den dneska na Vlčnovském webu a na kanále YouTube. Dneska tady máme pokračování videa Sám sobě trenérem. Máme tady dneska řešení. Kdo neviděl ten první díl, tak mu doporučím se na něho podívat předtím, než uvidí tento díl, protože tady je řešení a prvním dílem může sám sebe vyzkoušet, jak rozumí tomuto tématu. A kdo už si teda potrénoval a má napsané správné řešení, tak je určitě zvědavý, jak dopadne, jestli získá 5 bodů nebo žádný bod. Dobře, tak jdeme na to a pokusím se to vysvětlit, jak to bude nejlíp. První diagram byl diagram v tomto postavení a ptal jsem se, jestli černý má vzít věž na C3 nebo nemá. Ten, kdo řekl nemá, získává bod a já mu blahopřeji, protože dobře věděl, že věžka na B3 je aktivnější než věžka na C3. Potom nemá žádný význam měnit naši aktivnější figurku za soupeřovou horší figurku. Není věžka a věžka. V tomto případě naše věžka je výrazně lepší. Jestli třeba věžka má cenu 5 pěšců, tak soupeřová věžka má cenu 3 pěšců, a naše věžka má cenu 6 pěšců, proto nemá cenu měnit výrazně lepší figurku za výrazně horší figurku. Věž C3 vede pravděpodobně do remizy, kdy jsou na šachovnici nestejnobarevní střelci a stejní střelci, ale málo figur a bílý nemá žádnou aktivitu. Proto, když uhnu třeba věž B5, se dalším dáma B6 a budu napadat pěšce na B2, budu napadat pěšce na D4. Musím stát jasně líp. Možná je lepší uhyb věž B4 s dalším dáma B6 a vidíte, že věžka na B4 se dívá přes střelce na C4 na políčko D4 a na políčko B2. Takže ten bílý černý má stále ohromnou aktivitu a výměna takové aktivní věžky je strategicky špatný tah. Proto doufám, že vás všech napadlo tu věžku nevzít. Jestli ustoupíte sem, nebo sem, nebo sem, nebo sem, nebo sem, to je jedno. Hlavně neměňte svoje aktivnější figurky za soupeřově horší figurky. To je špatně. Tady, to je úplně podobný případ, kdy jsem se ptal, jestli máte vzít to jezdce, co byste hráli tím bílým. Hrubá chyba je vzít jezdec A5. Jezdec A5 je figura, která vůbec nehraje, je na kraji šachovnici. Tak proč bychom brali tohoto špatného jezdce? Protože i další tah, jako je třeba věž E1, dáma D2, je špatný, protože ten černý nám toho jezdce vezme. On je tam na tom A5 jenom proto, aby nám toho jezdce vzal. Proto nejlepší tah je jezdec D2, kde vidíte, že tento kůň nemá žádné políčko a v tomto konkrétním případě ten černý musí zahrát B5, aby my jsme nezahráli B4 a tu figuru nezískali. Po B5 přijde B4, kůň B7 a jenom se podíváte, že tento kůň nemá žádné normální políčko. I kdyby šel někdy kůň D8, tak zase nemá tady žádné políčko a ten kůň je úplně ztracen. My můžeme dát C4, čtverku a kdyby přišla A5, A3, je důležité tam tohoto nechat toho pěšce a stále vidíte třeba takto, že tento kůň je výrazně lepší tomuto jezdci a ta pozice je za bílého jasně lepší proto, že má lepší figurky a hlavně ví, že soupeři nemění jeho špatné zatoulané figurky a nechává mu na šachovnici jeho špatné figurky. Proto tak se vykřičníkem je jezdec D2, kde zabraňuji soupeři vyměnit na B3 a nechává mu zatoulaného jezdce na A5.
tah s vykřičníkem. Doufám, že to máte správně, protože tohleto je hodně učebnicová pozice na to pochopit, že když má soupeř špatnou figurku, tak mu ji neměníme, a když ta soupeřová špatná figurka nám může něco vyměnit, tak mu nedovolíme, aby soupeř se té špatné figurky zbavil. Teď si nejsem jistý, jestli to máte všichni dobře, ale snad jo. Tak já se pokusím dostat do třetího diagramu. Třetí diagram už byl náročný a nejsem si jistý, jestli ho máte dobře, ale je to taky o výměně. Černý, když se podívám na tohleto postavení, má pěšce víc, který ale nehraje žádnou roli. Je navíc asi na H6, ten král je slabý, je to dvojpěšec. Tak. A ten černý stojí prostě v pozici, kde se čeká, až ta černého pozice se rozpadne. Ten král je slabý, prostě tady jsou špatní pěšci. Jenom já bych potřeboval dát sem střelce, nebo sem střelce, nebo sem střelce, nebo dámu sem a vzít na H6. Ale na všechno mi tam zavazí ten jezdec na C4. Vidíte, že všude ten jezdec na tom C4 mě strašně, strašně otravuje. Kdyby ten černý toho jezdce neměl, tak by mě ty všechny hrozby vycházely. Minimálně platí pravidlo, že když je figurka za polovinou, tak bychom ho měli řešit. Proto nejlepší tah je jezdec D1 s cílem jezdec na E3. Dejme tomu, že by černý hrál E5, já zahraju ještě H3, aby nešlo jezdec na G4, střelec E6, jezdec E3, B5, vezmu dáma D2 a vidíte, že na H6 přichází a přichází další tah, který je třeba střelec A3 a visí pěšec na D6. Černý stojí opravdu špatně a jenom proto, že jsme si všimli, že jedna figurka jeho je strašně aktivní a té se musíme zbavit, je za polovinou, takže by nás mohlo napadnout, která to je. A tenhle ten kůň nám dělá ty problémy, že nemůžeme toho černého dorazit. Bez tohoto jezdce na C4 s plánem jezdec D1, jezdec E3, ten černý stojí strategicky na prohru. Vidíte, že i jedna správná výměna udělá v nejasném postavení, dá všechno do pořádku. Takže tu doporučím, všímejme si figurek za polovinou, všímejme si aktivních figurek soupeře a ty prostě měníme. Když nevíme, že tahle figurka na C4 je fakt aktivní, tak nás kůň D1, kůň E3 nenapadne. Ale přitom, když to víme, tak ten tah není vůbec náročný. Je to jednoduchý, dokonce logický tah, přitom je abnormálně silný a hrajou ho velmistři. Tak, máme tady další postavení. Teďka nevím, jak jste na tom s těma bodama. A kdo tohle to řešil správně, tak bych řekl, že už rozumí tématu výměna. Kdo to řešil špatně, tak mu doporučuji si se na ty diagramy podívat znovu. Má bílý pěšce víc. Samozřejmě si může vzít tady tohoto pěšce, ale po D5 má ten černý takovou nepříjemnou aktivitu, má dvojce střelců, má tady nějaké centrum, možná F5, zrovna si nejsem jistý, jestli to ten bílý v pohodě vyhraje. Přitom, když mám už jednoho pěšce víc, tak nepotřebuji mít dva pěšce víc. I s tím jedním to v pohodě vyhraju. Nejlepší figurka černého je střelec na B7. Ta nás prostě zabíjí, otravuje a je to figurka, která šahá na naší polovinu. Šahá na pole H1, G2, F3, E4. To je
moje území. Tam nechci, aby žádná soupeřová figurka měla jenom šance se dostat. Proto tah s vykřičníkem a tah, který pochopil tuto pozici, je střelec E4. Po střelec E4 se ten černý dostane opravdu do hrozného postavení. Vezme, dejme tomu, že napadne. Já tady vyblokuju a když vezme a já vezmu, tak vidíte, že mám stále pěšce víc. Černý nemá dva střelce a nemá žádnou aktivitu, za kterou by mě mohlo porazit, potrestat za to, že mám toho o pěšce víc. Tady v této pozici byla strašně důležitá vyměnit soupeřového silného střelce. Když mu ho necháme, možná dostaneme někdy mat. Když mu ho vezmeme, pravděpodobně tu partii v pohodě vyhrajeme. To je rozdíl, když se podíváme, jak je důležitá výměna. Výměna soupeřovy aktivní figurky. Zbavme soupeře aktivních figurek a on nás neporazí. F, tak. Podíváme se na ten napátý diagram, který byl taky takový napůl zákeřný, ale věřím tomu, že šlo na něho přijít. Ještě taková myšlenka, že dejme tomu, že soupeř má málo času a co bychom hráli. Samozřejmě můžeme zahrát věž D1, král D1, dáma a ne. Samozřejmě, že ne. Věž D1, dáma D1, dáma. To je už špatný tady, že? Věž D1 je špatný tah. Věž D1, dejme tomu král D1, dáma B4, dejme tomu dámu sem. Sice to jsou dva pěšci víc, nebo je to o jednoho pěšce víc, ale jsou to nestejnobarevní střelci. Udělali jsme soupeřovi strašně za sebou pár lehkých tahů, kde prostě ve svojich časových problémech neměl moc problémů najít správný tah, protože měl všechny tahy skoro vynucené a je tam málo figurek, málo napětí dámy a nestejnobarevní střelci. S pěšcem víc, to je pravděpodobně remíza. Proto nejlepší tady je věž B8 a teď si dokážu představit, jak tomu soupeři utíká čas. Protože jak má pochránit dáma B4, dáma B2, nechávám si ještě věžku a mám všechny předpoklady tu partii vyhrát. Opravdu i tady byla v tomto postavení důležitá myšlenka správné výměny. Když je soupeř v časových problémech, tak mu nedělejme jasné tahy, kde on nemusí přemýšlet. Nechme ho v napětí, aby on musel přemýšlet. A potom soupeř udělá často špatný tah. Nicméně i tady věž B8 je tah za jeden bod. Tak, jsem zvědav, jak jste dopadli. Asi se to nikdy nedozvím, protože se nikdo nepochlubí. Jestli někdo získal 5 bodů z 5, tak je opravdu dobrý, protože ty diagramy nebyly lehké. Já bych řekl, že aj 3 body z 5 je opravdu dobrý výsledek. 2 body už je málo, protože ty první dva diagramy byly takové lehčí, tak já věřím, že máte všichni 2 body. Kdyby ne, tak jste si minimálně dobře potrénovali. Možná jste viděli dobré postavení, kde jsem se snažil dobře ukázat myšlenku správné výměny a jak to bude dál, když se udělá špatná výměna a dobrá výměna. A když to budete používat ve vašich partiích, budete hrát šachy zase o hodně, hodně, hodně moc lépe. To bych vám přál a taky bych si přál, aby jsme se potkali někdy zase na vlčnovském webu nebo na tomto kanále YouTube zase příště.
Tak se mějte moc pěkně. Čau.